Hezký den na televizi Barandov. Právě začínají naše zprávy. Lidé, kteří se potýkají s exekucí a zasáhlo je tornádo, by mohli na rok požádat o odklad exekuce a využít peníze z humanitárních sbírek pro opravu domova. Je tu ale jedna podmínka exekuci nesmí zamlčet, jinak o tyto peníze přijdou. Prezidentka České asociace povinných Denisa Rohanová uvedla, že jakýkoliv dar může exekutor zabavit, tedy i peníze z humanitárních sbírek. Asociace se ale snaží lidem postiženým tornádem pomoci. Podle předběžných údajů žije v těchto zasažených obcích 430 až 450 lidí v exekuci. Je to po mnoho let jeden z volebních evergreenů. Téma asistované sebevraždy, eutanázie, během kampaně vždy vytáhne nějaká strana, či alespoň politik. Nyní je ale aktuálnější o to, že v uplynulých dnech eutanázie ve Švýcarsku podstoupil 37-letý Čech Martin Přecechtěl, který trpěl nevylečitelnou nemocí. Tématu se tentokrát v rámci volebního boje chopila ČSSD. Přestože zákon o paliativní péči, který by eutanázie legalizoval, leží ve sněmovně. Proti zákonu už ale léta stojí i prezident Miloš Zeman. Vakcína od společnosti Pfizer není tak účinná proti variantě Delta, jako byla oproti předchozím mutacím. Ukazují to data Izraelského ministerstva zdravotnictví z posledního měsíce. Vakcína dokáže infekci předejít pouze s 64% účinností. Ochrana proti těžkému průběhu a hospitalizaci je ale i nadále velmi vysoká. Většina izraelských zdravotníků se shoduje, že bude třeba rizikové skupiny naočkovat třetí dávkou. Rostoucí ceny a nedostatek stavebních materiálů se již začínají projevovat ve zvýšených cenách bytů. Na trhu chybějí hlavně dřevo, plasty, kovy a izolační materiály. Jedno z příčin je narušení standardního dodavatelsko-odběratelského řetězce kvůli opatřením proti šíření koronaviru, když hranice států byly dlouho uzavřené. Podle stavebních firm ceny ocely a izolačních materiálů vzrostly meziročně až o 100% a u některých výrobků ze dřeva ještě více. Tržby restaurací jsou podle asociace malých a středních podniků a živnostníků stále o 20 až 30 nižší proti době před koronavirovou krizí. Lidé se sice rychleji vrací do podniků v turisticky oblíbených místech, ale stravovací provozy ve městech většinou zejí prázdnotou. Vstup veřejnosti do venkovních prostor restaurací vláda po zhruba pětiměsíčním nuceném uzavření povolila od 17. května. Vnitřní prostory se mohly otevřít 31. května. Čína bojuje v poslední době s velkým nedostatkem elektrické energie. Společnosti v jižní části čínského státu mají dokonce elektrickou energii na příděl. Jde o důsledek velkých ekologických ambicí, extrémně horkého počasí a velké poptávky po elektřině. Podobnou krizi zažila Čína naposledy před deseti lety. Ta současná může trvat i několik měsíců a podle analytiků může narušit i globální obchod. Největší experiment s čtyřdenním pracovním týdnem na světě má první hmatatelné závěry. Přes 2,5 tisíc Islandianů se zapojilo do programu, v jehož rámci pracovali 35 hodin týdně při zachování stejné mzdy. Výzkum ukázal zvýšení produktivity a zlepšení duševního i fyzického zdraví pracovníků. Lidé se do práce více těšili a připadali si v ní šťastnější. Lidé zvyklí objednávat z britských e-shopů jsou po lednovém odchodu Spojeného království z Evropské unie zaskočeni poplatky, které musí nad rámec ceny zboží zaplatit. Nejedná se totiž vůbec o nízké částky, ale o 100 koruny navíc. Poplatek za procelení se totiž pohybuje obvykle od 300 až 500 korun. Britské e-shopy se ale snaží situaci vyřešit tím, že si v jednotlivých zemích zajišťují sklady. Skupina milovníků historie buduje už přes 20 let ve Vítkově, nedaleko chrastavy na Liberecku, repliku středověkého velmožského sídla. Většina zdejších dobrovolníků se ale rukama neživí, takže mezi těmi, kteří volí tento způsob relaxace, jsou třeba letecký inženýr nebo astrofyzik. Jak sami řekli, jde o to vyzkoušet věci, které několik set let nikdo nevyzkoušel a hlavně je to příležitost opustit počítač, zahodit mobil a dokonale si u toho vyčistit hlavu. Znáte ten pocit, kdy potřebujete nutně obejmout, ale zrovna nikdo není na blízku? Z hřejivého obětí si udělala biznis jistá Kelly Šoupová ze Spojených států. Za 100 dolarů na hodinu pomazlí prakticky kohokoliv a podnikání doslova kvete pod rukama. Za své služby si účtuje asi 2100 korun na hodinu a jak sama tvrdí, své povolání doslova miluje. A to už byla poslední zpráva z dnešního scénáře a já vám přeji hezký zbytek dne.